Dobrý den, vítám všechny uchazečky a uchazeče o studium na Fakultě sociálních věd. Za zahraniční oddělení fakulty vás srdečně zdravím na této tradiční akci v trošku netradičním pojetí. Dá se říct, že obvykle se potkáváme s těmi uchazeči tváří v tvář, zodpovídáme všechny jejich dotazy. Nicméně ten uplynulý rok nás všechny naučil stavět se k novým výzvám velmi flexibilně a dá se říct, že na tomto poli se Fakulta sociálních věd teď už pohybuje jako ryba ve vodě, o čem svědčí i online výuka a veškeré další aktivity typu Den otevřených dveří. Mojí milou povinností je dneska v krátkosti shrnout základní informace o mezinárodní spolupráci a studentských a akademických mobilitách fakulty. Dovolím si to pojmout formou faktů a informací za sebe, nicméně určitě cenné zkušenosti a dojmy přímo z výjezdů do zahraničí doplní naši skvělí milí studenti, kteří neváhali a souhlasili s tím, že se přijdou při dnešní příležitosti s vámi o ty zkušenosti takto veřejně podělit. Mám-li shrnout obecně mezinárodní spolupráci fakulty, tak je to jedna z oblastí, která je prioritní dlouhodobě pro Fakultu sociálních věd. Přestože jsme vlastně nejmladší fakultou v rámci Univerzity Karlovy, tak za tu dobu 30 let, kdy působíme na vysokoškolském poli, jsme se vlastně dostali, nebo patříme ke špici v mnoha různých oblastech, včetně mezinárodní spolupráce. Jaký je ten recept pro toto? Je to kombinace několika faktů. Prvním je, že fakulta dlouhodobě soustavně rozšiřuje a pracuje na své síti zahraničních partnerů, účastí se řady mezinárodních projektů. Pyšní se samozřejmě kvalitní akademickou obcí, jejíž řady pravidelně rozšiřují i prestižní akademici a výzkumníci ze zahraničí. Dlouhodobě taky pracuje na budování kvalitní nabídky cizojazyčných programů, jejíž kurikula se vlastně potom mohou směle srovnávat s těmi na jiných prestižních evropských univerzitách. No a v neposlední řadě každoročně přitahuje zájem mnoha studentů, kteří jsou vysoce mezinárodně ladění, aktivní, činorodí a vyhledávají příležitosti a využívají hojně ty příležitosti, které Fakulta sociálních věd k mezinárodní mobilitě nabízí. Současně také přitahuje studenty ze zahraničí díky své nabídce a svému nastavení fungování pěti různých institutů. Takže se pravidelně pyšníme a vítáme na své půdě až 450 zahraničních studentů každý semestr. Dovolím si jenom takhle ještě demonstrovat ty údaje takhle formou statistik. Nahoře výjezdy do zahraničí našich studentů, kde se vlastně řadíme na první místo. Postupně za poslední tři akademické roky se ten počet ještě zvyšuje. A co se týče příjezdů ze zahraničí, tak tam stabilně se pohybujeme na přední příčce v rámci celé Univerzity Karlovy. Co se týče základních možností, jak vlastně cestovat a využívat těchto studentských mobilit mezinárodních, o programu Erasmus+, už jsem se lehce zmínila, máme více než 360 uzavřených smluv s 220 univerzitami ze 30 zemí v Evropě. To znamená, ta síť je velmi bohatá a pestrá, můžou studenti využívat z mnoha možností. Současně se velmi dynamicky rozvíjí i projekt Erasmus+ kreditové mobility, což je vlastně stejný princip studentských a akademických výměn, ale se zeměmi mimo Evropskou unii. Mám-li zmínit aspoň některé, tak je to Albánie, Bělorusko, Izrael, Kanada, Srbsko, Černá Hora, Bosna, Hercegovina, Arménie, Albánie, Spojené státy americké. Nejoblíbenější destinací, jenom tak pro zajímavost, co se týče Erasmusu, jsou tradiční země Německo, Španělsko, Francie, Itálie, Portugalsko, Velká Británie, ale v posledních třech akademických letech se ukazuje zvyšující se zájem i o Nizozemí a severské země Švédsko, Finsko, Dánsko.
Kromě Erasmus samozřejmě studenti mohou využívat ještě širokou škálu mezifakultních dohod a meziuniverzitních dohod s prestižními zahraničními partnery po celém světě. A taky tak činí. Za poslední 3 akademické roky pravidelně vysíláme kolem 50 studentů na tyto výměny. V loňském roce, uplynulém akademickém, to bylo 66 studentů. A nejčastěji se pouštěli do Spojených států, Kanady, Austrálie, Izraele a Japonska. Kromě toho samozřejmě mohou využívat ještě mezivládní dohody, které jsou otevřené všem vysokoškolským studentům a jiné stipendijní programy. Jejíž nabídka je velmi bohatá, pravidelně zveřejňovaná na našich webových stránkách. A závěrem bych ráda ještě zmínila, než předám slovo našim studentům, že Fakulta sociálních věd je také velmi aktivní na poli letních škol, ať už to je formou organizování letních škol přímo na institutech, anebo ve spolupráci s našimi zahraničními partnery, především ze Spojených států amerických. Tak, a abych mohla dát teda prostor našim studentům a jejich zkušenostem ze zahraničí, tak už nebudu dále prodlužovat. A poprosím po mé pravici tady Borise, jestli by se krátce představil a promluvil v krátkosti o té své zkušenosti ze zahraničí. Děkuju za slovo. Dobrý den vám všem u obrazovek. Moc děkuju za dnešní pozvání, abych tady v krátkosti mohl namotivovat vás všechny, ať vyjedete do zahraničí. Je mi, jak bylo zmíněno, moje jméno je Boris, je mi 26 let, v současné chvíli jsem studentem mediálních a evropských studií na magisterské úrovni, tady na Fakultě sociálních věd. A celkově za svá studia na univerzitě jsem vyjel na 3 výjezdy. První byl během bakalářských studií do Turecka, konkrétně do Ankary. Bylo to těsně po puči, respektive o pokusu o puč 2016, takže fakulta se o nás starala velmi hezky, stejně jako celá univerzita. Nemusel jsem platit například za ubytování, protože nás motivovali, ať tam přijedeme. A zároveň nás bylo málo, protože lidi se báli vyjet. Trošku mi to připomíná současnou pandemii a to, že lidi se bojí vyjet, takže možná vás bude pečováno podobně dobře. A stejně tak jsem měl vlastně spolubydlícího na koleji, který byl z Azerbajdžánu, hluboce věřící muslim. A neskutečně milý člověk, který byl otevřený a rád se bavil o tom, jakým způsobem vnímá víru, společnost a další věci. Takže to bylo pro mě jako velmi otevírající okamžik ve 22 letech vlastně poznat někoho, kdo je z úplně jiné kultury, vyrůstal na vesnici, já jsem vyrůstal ve městě, on je tady muslim, já jsem z křesťanského prostředí, Evropa, Asie a z třetího těch dvou světů. Takže to byl skvělý zážitek v rámci Erasmu. Potom jsem ještě v rámci Erasmu vyjel do Spojeného království na podzim 2019. Tehdy tam probíhaly volby do Westminsteru a zároveň velkým tématem byl Brexit. A jako student evropských studií pro mě byl unikátní zážitek vidět nejrůznější reklamy ve veřejném prostoru. Dokonce jsem byl i na debatě mezi labouristy, konzervativci, UKIPem a tak dále. Takže vidět vlastně britskou kulturu na konci toho procesu, respektive na začátku nové éry po Brexitu, bylo skvělé. No a vlastně poslední můj výjezd byl do Kanady na jaře 2020 minulý rok, kdy jsem se musel vrátit o měsíc dřív v důsledku pandemie, ale i přesto bych jel znovu, protože Kanada obecně, ale Montreal konkrétně, kde jsem byl, McGillova univerzita, je skvělé město. Zase opět jako střed dvou kultur, frankofonní, anglofonní, jiné kořeny, jiné pohledy na svět a pak člověk zjistí, že my tady zvíňáme vlastně Kanadu jako jednotnou unitární zemi a oni jsou rozděleni na své provincie. Quebec dvakrát hlasovalo o odtržení. Často, když jdete třeba do Quebec City na sever od Montrealu, tak tam mluví jenom francouzsky, nemluvíte se anglicky. A to. Co bych jako chtěl říct v nějakých pár bodech z těchto tří výjezdů, je to, že každý z nich mi dal jiný pohled na svět. A to je asi úplně nejdůležitější věc do celého života. Máte o mnoho víc rozšířené obzory. A potom pro vás takové věci, jako je rasismus, nenávist k někomu jinému, protože má jinou víru, nebo protože je jiné orientace než ty vy, je vlastně úplně absurdní. Protože zjistíte, že ať to byl muslim, ať to byl Kanaďan, Brit, který hlasoval pro nebo proti Brexitu, tak vevnitř máme všichni to stejné. Všichni řešíme stejné problémy, všichni máme strach o svoje blízké, všichni chceme být bezpečí, všichni chceme mít dobrou práci, všichni chceme předat svým dětem co nejlepší možnosti do budoucna a tak dále. Tak to byla první věc. A druhá věc je potom, že vám to dodá určitou sebedůvěru. Vlastně, když přijdete někam, kde často se ani nemluví anglicky,
a musíte se umět o sebe sami postarat v tom novém prostředí, zejména když žijete s rodiči dlouhou dobu, tak najednou musíte ty věci vyřešit a nemáte možnost zavolat se na studijní oddělení, poprosit, ať to za vás vyřeší nebo zavolat mamince, ale musíte v tu danou chvíli jednat. A to se mi dělo vlastně ve všech těch třech výjezdech, zejména v té Kanadě, kdy jsem se vracel zpátky, zrušili mi let, celý svět byl v pandemii, já jsem nevěděl, jak se dostanu domů, ale na tom místě jsem to musel vyřešit a povedlo se. Tak a tato sebedůvěra vám pak pomáhá zbavovat se věcí, jako je namyšlenost, arogance a tak dále, protože vlastně proč byste tenhle obranný mechanismus, jako je arogance, používali, když máte v sebe důvěru. A s tím vám jsou schopni pomoct právě výjezdy do zahraničí. A potom poslední věc, která často se uvádí na prvním místě, ale pro mě až na tom posledním, je konkurence na trhu práce. Pro mě to, že jsem vyjel a že v životopise máte zářezy, že jste byli někde, museli jste se sami o sebe postarat, máte vyšší jazykovou úroveň a tak dále, jsou neskutečně cenné a vnímám to i teďka, přestože je pandemie, tak mi to obrovsky předává v rámci životopisu, v rámci budoucí kariéry. Takže to je můj rychlý krátký souhrn, můžeme se pak když tak o tom dále pobavit, ale za mě ani přestože je tahle pandemie, tak bych nepřemýšlel a vyjel bych na vašem místě co nejdřív. Sám ještě přemýšlím, jelikož prodloužil studia, že bych příští jaro, pokud se to asi uklidní, vyjel někam, kde jsem nebyl, třeba do Asie, do Austrálie. Takže je to nikdy nekončící proces objevování a není to jenom o tom, že čtete knihy na univerzitě a posouváte se nějak intelektuálně dopředu, ale že i vidíte ten svět v nějakých reálích mimo naši republiku. A to vám pak, když se vrátíte sem zpátky, dá tu možnost zlepšovat svět okolo nás. Takže toliko za mě, když tak se můžeme ještě dostat dál. Skvěle, děkujem za ten úžasný úvod a předáme rovnou slovo Marie, ta má zase určitě také své bohaté zkušenosti. Určitě. Já taky všechny zdravím, co nás momentálně sledují, moc děkuju za pozvání. A jinak já studuju magisterský obor mediálních studií a byla jsem na dvou výjezdech. Ten jeden byl v Německu, a to konkrétně v takovém maličkém městečku na hranicích s Holandskem, jmenuje se Aachen nebo Cáchy česky. A potom jsem absolvovala ještě jeden výjezd a to bylo do Španělska, konkrétně do Barcelony. Musím jakoby celkově říct, že oba dva ty výjezdy byly skvělý a hrozně moc mi dali. A když to vezmu konkrétně u toho Německa, tak tam ta moje zkušenost byla pozitivní, samozřejmě jako trošičku negativní část je taky potřeba změnit a to je německá administrativa, je opravdu reálný pojem, takže všichni, kdo přemýšlí nad tím, že budou studovat do Německa, tak jako můžu říct jenom, jako byla jsem tam taky, musíte to vydržet, nesmíte se toho bát, protože je to opravdu jako náročný a je, asi to záleží taky univerzita od univerzity. Někteří lidi, co jsem znala, byli v jiných městech a měli lepší zkušenost, ale jako dá se to zvládnout. Co se týče studia, tak taky bych chtěla trošičku zamítnout ten fakt, že jako na Erasmus se prostě je člověk jenom baví a chodí na večírky a jezdí na výlety, tak určitě ano, ale myslím si, že to není rozhodně jenom o tom. To nejdůležitější, co z toho člověk může mít, je právě to, že vyrazí do úplně cizího prostředí, musí si to zařídit celý sám, musí se přizpůsobit všem těm novým okolnostem, aktivitám a to studium není jednoduché, oni vám to nedají zadarmo, to jako se nikdy nestalo, to se nestalo ani v Barceloně, ani v Německu pro mě, takže tohleto. Takhle, co se týče Barcelony a Španělska, tak tam já jsem spěla právě taky v letním semestru minulého roku a bylo to přerušeno právě covidovou situací. Samozřejmě to byla velmi nevšední situace díky tomu, že i ve Španělsku ta situace se hodně rychle zhoršila. Ale zpětně jsem za to strašně ráda, za ten pobyt, který jsem tam mohla mít, protože to bylo úplně skvělý a úžasný a přeci jenom něco na tom je studovat prostě ve španělském městě takovýmhle krásným u moře oproti naší Praze. A je to rozhodně zážitek. Z mýho pohledu já jsem se rozhodla jet absolvovat oba dva ty programy, protože jsem se chtěla zlepšit své jazykové schopnosti a to si myslím, že rozhodně splňují tyhle ty. Takže kdokoliv chce se zlepšit v jakýmkoliv jazyce, tak rozhodně jeďte. Já jsem si právě vybrala Německo a Španělsko, protože jsem chtěla zapracovat na těchto dvou řečech a to si myslím, že se mi splnilo víc než dost. Uh-huh.
A to je asi všechno za mě. Jedině můžu doporučit všichni, co nad tím přemýšlíte, jděte do toho i za tyhle situace momentálně. Já ještě jsem před tím, že bych měla za necelý měsíc odjíždět na stáž znova do Německa a doufám, že to bude taky dobrá zkušenost, i když trošku jiná. Určitě, budeme držet palce a náš čas se trošku chýlí, takže ještě dáme prostor Martinovi, aby krátce pohovořil o svým výjezdu do zahraničí, tak prosím. Tak zdravím všetkých a děkuji za pozvání a pokusím se neopakovat po mojich kolegoch, naozaj se stotožňujem so všetkými plusmi, které spomenuli. Já jsem Martin, študujem na Inštitúte ekonomických štúdií, momentálně jsem v druhém ročníku magisterského stupňa a absolvoval jsem dokopy asi 6 výjazdov. Čo sa týka, zahrujem tam aj stáže, Erasmus výmenu a spomenuté medzifakultné výmeny, tak ja sa to skúsim rozdeliť do tých troch kategórií. Na začiatku som bol na Erasmu v Talánsku, Miláne a ku každému sa pokúsim povedať nejaké plusy a možno aj nejaký mínus, keď príjem. Takže v Talánsku som bol na jednej z najlepších univerzít celosvetovo, takže jedno veľké plus určite to meno do CVčka, taktiež tie kontakty, keďže tam bolo asi 1000 študentov z celého sveta, takže mám kamarátov z Japonska, z Hongkongu, z Ameriky a podobne, takže to vnímam ako veľké plus. A takisto, ako som spomenul, tu štúdium, boli tam taktiež iné predmety, takže aj keď sa vyberete študovať nejaký obor, tak môžete na tej výmene taktiež poznať nejaké iné obory a podobne, čo je určite veľké plus. A taký dôkaz toho mena je naozaj, keď som mal napríklad pohovor s Európskou komisiou, tak naozaj ten pohovorujúci bol taktiež z tej školy Bocconi. A je to už o inom, keď naozaj ste z tej rovnakej školy a máte také určite také plus. Ďalej by som spomenul tie radnú stáže. Tam je taký najväčší plus, že keď som ešte na bakalárovi, nemám v podstate žiadne skúsenosti, tie stáže sú väčšinou neplatené, takže ten Erasmus príspevok vám naozaj vie pomôcť žiť v tej krajine, čo som veľmi ocenil, aby som nemusel pýtať si peniaze stále od rodičov. A taktiež som to absolvoval na Slovensku, takže nemusíte ani cestovať na druhý kraj sveta, aby sa vám to podarilo. Čo sa týka tých medzifakultných dohôd, tak to som bol v Číne a v Rusku. Tam určite také veľké plus je to cestovanie. Vďaka tomu som precestoval celú Čínu. Takisto som bol v Vietname, v Kambodži a v Thajsku, takže to som si naozaj užil. A taktiež tie školy. Ako bolo spomenuté, naša škola má dohody s top univerzitami po celom svete, takže to je veľké plus jednak z toho, že sa veľa toho naučíte, ale taktiež vám to pomôže z toho kariérneho hľadiska. Také možno mínusy ešte nakoniec. Naozaj, keď ste tak ďaleko, tak občas vám to môže chýbať rodina, ale to si myslím, že opäť offsetuje tú samostatnosť. Ešte keď pojedete do Číny, tak odporúčam kúpiť si také AirPods za menej ako 20 eur. Po roku stále fungujú, takže to je super. A tak by som to asi zhrnul, tak za mňa určite odporúčam. A posledná vec, naozaj by som chcel oceniť môj inštitút, pretože mi dal základy také, kde som naozaj bol v podstate na rovnakom alebo možno ešte aj vyššom leveli ako moji spolužiaci. Takže takisto to hodnotím veľmi pozitívne. Mm-hmm. Skvěle, děkuji mockrát za všechny vaše zkušenosti ze zahraničí. Já poděkuji za pozornost. Pro tuto chvíli se z tohoto bloku o zahraniční spolupráci a studentské mobilitě rozloučíme. Věříme, že jsme vás aspoň trochu společnými silami nalákali k tomu se na fakultu přihlásit a s některými z vás se možná i vidět na jejich chodbách. Děkujeme a naschledanou.